Tihle dva. Já jsem lišák. Já jsem lovecký pes. Jsou neobvyklí přátelé. Ty jsi můj nejlepší kamarád. A zůstaneme kamarády navždycky. Jasně. Ale zákony přírody je postaví proti sobě. Páni, ty jsi ale vyrostl. Ty taky, kudře. To je zase ta liška. Vystupujte jí, chlapci. Zvítězí přátelství Liška a pes. V sobotu na Déčku.